Prostě to byla, celý rok to byla fantastická atmosféra. A plný zimák, ľudia fanžili velmi krásně. A i toto cestu bychom chceli celý poděkovat a od nás, od hráčů, můžeme podat iba toľko, že my si želáme a chceme, aby jsme to stali. Já si myslím, že tuto sezónu bychom mohli hodnotit a velmi pozitivně. Byla to prvá sezóna, nebudeme se vyhovárat na nič, aj keď a začali jsme, myslím si, celkom dobré. A na tom, s akým úsobem jsme hráli, tak myslím si, že jsme těch divákov a bavili celkom dobré a hráli jsme dobrý hokej. Potom přišly nějaké ty věci okolo klubu a pár hráčov išlo preč, ale já myslím si, že stále jsme pokračovali v tom, a kde jsme začali a že celý ten manažment a tréneri všetci a tí hráči mladí, kteří přišli, tak a fakt robili a dobré meno či sebe a takisto aj klubu, takže a veľmi pozitívne. Verím tomu, ako hovorím, že na budúcu sezónu už bude to úplne o niečom inom. V tejto sezóne rozlúčka a ja som presvedčený o tom, že príjeme späť a bude to ešte lepšie. Fanoušci nám tady viděli domácí prostředí, my jsme nevěděli, co to čekali, jsme se myšli, jestli nás ti lidi přijmou za svoje, ale lidi chodili ve velkém počtu, skoro pořád bylo vyprodaný, fandili nám, takže to tady bylo super a rozhodně bych chtěl tady zůstat. A i kluci, co tady byli z Česka, co už tady teď nejsou, tak všem se tady líbilo. Chtěli jsme se rozloučit budovým ziskem s diváky. Soupeř byl lepší v tom zápase, my jsme v něm bojovali, spoustu oslabení jsme uhráli a když se nám podařilo v tom konci zápasu jakoby vyrovnat, tak jsem věřil, že se hrajeme výborně do obrany a půjdeme do prodloužení. A bohužel trošku pro nás nešťastná situace, kdy nastřelený puk, který měl jít do rohu a bránci s tím počítali, tak byl styčován a tam proklouznul ten hráč středem a dal nám ten rozhodující třetí gól. Velice mě to mrzí. Myslím si, že pokud bychom dneska zabudovali, tak bychom se rozloučili s diváky tím nejlepším způsobem, jakým jsme měli, ale prostě soupeř proti nám víc hráčů, kvalita, je to soupeř, který je na pozicích playoff a prostě nebylo to dneska jednoduché a když si vezmeme, že jsme na 3-5 hráli 3 zápasy za sebou obden, tak ty hráči toho mají plný zuby a prostě je to pro ně strašně těžké a je to strašně náročné.